Dobrý den. Obracím se na vás jako na členy a členky Parlamentu České republiky. Jsem studentka FAMU a do ankety o budoucnosti, kterou připravuji, bych vás tímto chtěla požádat o natočení krátkého videa na téma Jak vidím budoucnost České republiky. Téma budoucnosti považuji v současné době za klíčové. Naléhavě vnímám potřebu diskutovat vize, které jako společnost máme. Video může být v libovolném formátu, zpracování je zcela na vás. Do vámi zaslaného materiálu nebudu nějak vstupovat a zveřejním ho v plné délce a znění tak, jak mi bude zaslán. Výsledný tvar bude sestávat výhradně z příspěvků poslanců a senátorů jako reprezentantů občanů České republiky. Věřím, že veřejnost ocení váš osobní pohled na budoucnost. Děkuji velmi za vaši vstřícnost. S pozdravem, Tereza Bernátková, FAMU, 4. ročník. A jsem klidně připraven. Tak, dobrý den. Budoucnost České republiky. V současné době se máme nejlépe, jak jsme se za její existenci Československa a České republiky měli. Bohužel zároveň sleduji, že čím je větší blahobyt a čím se lidé mají lépe, tak tím se mají méně rádi a vzájemně méně komunikují. Tak to je jedna z oblastí, kde by mohlo nastat určitý problém ve vývoji společnosti. Pokud se jedná o ekonomiku, určitě je to velice dobře, že už nechceme jenom tvořit komponenty k autům, ale že se připravujeme na další rozvoj IT a máme množství oblastí, ve kterých jsou výzkumné vývojové kapacity. Takže tam bych obavu neměl. Souvisí s tím ale otázka školství, které musíme skutečně z gruntu předělat, protože jsme zamrzli před nějakými 20-30 lety. Všechno se zdá velice pěkné, ale neuvědomujeme si, že tady jsme ohroženi péčí o krajinu, nedostatkem vody a záležitostmi s tím spojenými. A myslím si, že je potřeba, aby jsme mysleli na naše zemědělce a na péči o krajinu, protože bez ní to nepůjde. Jenom ekologie to nezachrání. V souhrnu si myslím, že budoucnost české ekonomiky, pokud některé z těchto záležitostí skutečně odpovědně rozpracujeme, je příznivá. Nemůžeme si dovolit vymýšlet hlouposti ve smyslu Evropské unie, NATO a dalších záležitostí, protože tam jsme nedílnou součástí a jak se ukazuje i Británie, která je mega jaksi silnou zemí, má s Brexitem a měla s Brexitem problémy. Takže i udržení se v evropských strukturách a snaha ovlivnit vývoj Evropské unie směrem, který by určitě v této situaci byl spíše pro vývojový a ne pro migrační. Dostal jsem zajímavou otázku od studentky 4. ročníku FAMU. Jak vidím budoucnost České republiky? Vidím ji pozitivně. Česká republika jako součást Evropy samostatných suverénních států, které spolupracují na základě oboustranně výhodných smluv. A co samotná Česká republika? Po zavedení elektronických občanských průkazů skončí řady na úřadech, po městech se budou prohánět zdraví a lidé ve výborné kondici na elektrokolech, auta zůstanou doma nebo budou v podzemních garážích, kam je navede systém chytrého města Smart City. Mladé rodiny budou moct využívat možnosti startovacího dostupného bydlení a pracující vydělají dost jak pro sebe, tak i pro zajištění seniorů. Zdá se vám to být sci-fi? Ne, není. Jde jen o to spravedlivě rozdělit a určit výsledky zodpovědného hospodaření těm, kteří se na tvorbě takového výsledku podíleli. Děkuji.
Jak vidím budoucnost České republiky? No určitě růžově, jen protože podobné barvy máme tady u nás ve sněmovně, ale protože jsem založením optimista. Žijeme na kontinentě, kde se máme velmi dobře ekonomicky, kde už několik desetiletí nebyl žádný vážný válečný konflikt, až na drobné výjimky. A byť se k nám dobývají ekonomičtí migranti a další zájemci o pobyt u nás, stále si myslím, že jsme schopni tohle všechno zvládnout a ustát. Jsme obklopeni zeměmi, které používají moderní technologické trendy. A i my ty technologie sledujeme a chceme se inspirovat. Ať je to Estonsko, ať jsou to další moderní země. Zkrátka Česká republika i s našimi, jak se říká, zlatými českými ručičkami a s našimi mozky má šanci jít hodně nahoru a být tím ekonomickým tygrem nejenom v rámci Evropy. Má to jedno ale. Musíme se umět dohodnout. Nesmíme jít proti sobě, nesmíme sledovat parciální zájmy, ale musíme táhnout za jeden provaz. A to je výzva i pro moje kolegy politiky a pro členy vlády, že někdy v té zahraniční politice bychom měli být více jednotní a více mluvit za ne sami za sebe, ale za Českou republiku jako celek. Tak si držme palce, ať se nám to povede. Přál bych si českou společnost, která je jasně a dobře hodnotově ukotvená, která vychází z hodnot křesťanství a židovství, která ctí základy morálky, protože jen taková společnost může dlouhodobě fungovat bez vnitřních rozbrojů. Přál bych si společnost, která je také sociální, nikoli socialistická, sociální ve slova smyslu, kdo si nemůže sám pomoci, tomu pomůžeme, kdo upadl na sociální dno, tomu pomůžeme trampolínou, ať se vrátí zpátky a může žít svůj plnohodnotný život. Přál bych si také společnost, která má odvahu mít děti. Věřím tomu, že si musíme všichni položit tu otázku, zdali chceme být společností, která vymírá, což dnes jsme, anebo chceme být společností, která aspoň je schopna produkovat přirozený počet dětí, které zajistí prostor reprodukci. Myslím si, že to je důležité pro budoucnost každého národa a historie to ukázala. Pak samozřejmě bych si přál, aby tady byla společnost vzdělaná, abychom dokázali sledovat nejnovější trendy, abychom je dokázali aplikovat do praxe. A pak také, aby tady byla společnost, která dokáže být velice dobře kritická vůči svému vedení, politickému vedení, dokáže si ověřovat fakta, dokáže nepodléhat fake news a aby v této společnosti byli politici, kteří dokáží hájit suverénní zájmy tohoto státu ve prospěch ne svých, ale ve prospěch občanů, kteří dokáží hájit také a naplňovat naše závazky v rámci Evropské unie a v rámci NATO, protože když budeme dobrými partnery v těchto organizacích, tak ta naše síla jako jednotlivce může být v rámci těchto společenství daleko silnější a daleko větší stabilitu pro Českou republiku to může přinést. Všichni stárneme, nikdo nemládne. Ztrátu soběstačnosti ale můžeme odálit různými způsoby, například sportem. Ale i tak musíme přemýšlet, co s námi v budoucnu bude. Staří lidé v České republice přibývají rychlejším tempem, než se rodí děti. Stát se ale o nás všechny nemůže 100% postarat. Větší odpovědnost musí nést do budoucna rodina, ale také my sami. Jedeme na dovolenou, jasně, je otravné jít si měnit eura, ale dokážete si představit, co by se s ekonomikou dělo, kdybychom euro měli už teď, šli bychom do obrovského rizika. Pokud se ale do budoucna eurozóna zreformuje a pro všechny země budou platit férové podmínky, tak si to dokážu představit. V přírodě se řada z nás nechová zrovna šetrně a to se nám vrací. Musíme se k tomuto problému konečně postavit čelem a pečovat o naše životní prostředí. Už teď je za pokyn 12. Když nás postihne nějaká nemoc nebo se zraníme, spoléháme na to, že nám lékaři pomohou. V České republice sice máme kvalitní a dostupnou lékařskou péči, jenom o ní to ale zdaleka není. Na prvním místě by do budoucna měla být především prevence, aby tu péči v ideálním případě nepotřeboval nikdo z nás. Stačí docházet na preventivní prohlídky, hlídat si, co jíme a pijeme a občas se hýbat, anebo si jen třeba nasadit helmu.
Dobrý den. Dnes je 11. července 2018 a za malou chvíli bude poslanecká sněmovna jednat o důvěře vládě. Ptát se tedy v těchto dnech na to, jak vidím budoucnost České republiky v dalším období, je poněkud složitější. Ano, budeme mít vládu. Budeme mít vládu opřenou o hlasy komunistů. Budeme mít vládu, které předsedá obviněný premiér. Přesto všechno nevidím budoucnost České republiky až tak černě, protože si myslím, že Česká republika stále disponuje dostatkem lidí vzdělaných, dostatkem lidí ochotných bojovat za svoji svobodu, za demokracii a za to, aby se systém v České republice nevrátil znovu před rok 1989. Vy, studenti, jste jedni z těch, na které spoléhám, ve kterých vidím budoucnost. Děkuji. Jsem na Šumavě. Nemůžu předpovědět, jak to tady bude vypadat za 50, za 100 let. Je mi ale jasné, že to bude hodně záviset na osudu celé planety. Na tom, jaké bude sucho, nebo jaké bude globální klima, jestli bude nějaký velký válečný konflikt nebo ne. Tohle všechno je ale tak trošku mimo dosah vlivu Čechů a Češek. Co můžeme hodně ovlivnit v naší zemi, je to, jakým způsobem se bude ubírat naše školství. Jestli lidi, co budou mít pouze základní školu, učňák, jestli budou rozumět alespoň trochu tomu, jak funguje mediální realita, jestli budou umět odlišovat fakta a různá přesvědčení a i úplné lži. To je jedna důležitá věc. A druhá důležitá věc, jestli naše společnost jako celek v nejbližší budoucnosti bude podporovat lidi v angažmá, v tom být aktivní na místě, kde žiju, v tom nějakým způsobem přispět, ať už jako člověk ve výboru SVJ, ať už jako vedoucí skautu v dobrovolných hasičích, anebo v politické straně, jako někdo, kdo se angažuje v komunální politice, kdo chodí na jednání zastupitelstva, nebo jako někdo, kdo hledá řešení pro novou dobu, přímo se snaží o zlepšení celého stavu celé země. Nemusíme mít ty nejlepší odpovědi, ale vůbec to, aby co nejvíc lidí usilovalo a nepovažovalo angažmá v něčem, čemu se dneska říká politika, za něco špatného, to je hlavní klíč k tomu, aby naše budoucnost byla dobrá. Mám odpovědět na otázku, jak vidím budoucnost naší země. Budoucnost je věc záludná. Těžko ji odhadovat a já nejsem absolventem prognostického ústavu, ani nemám křišťálovou kouli. Když naši předkové vyhlašovali novou republiku, taky netušili, jak krátká doba demokracie je čeká. Netušili, že naše země bude muset projít několika desetiletími dvou totalit. Kdo dokáže předvídat, co se stane za 10, za 50 let? Mohu si jen přát a pracovat na tom, aby se má přání splnila. Přál bych si, aby se Evropa stala vzorem demokracie pro celý svět. Aby se idea svobody a tolerance stala cílem všech států a aby naše země byla vzorem těchto ideálů. Přál bych si, aby občané volili své zástupce moudře, aby vlády naší země dbaly o blaho lidí a rozkvět státu. Přál bych si, aby se pravda stala základním požadavkem na státní moc, aby právo bylo jisté, průzračné a dosažitelné a aby naše společnost byla soucitná a soudržná. Přál bych si, abychom pečlivě spravovali to, co nám bylo svěřeno. To jsou velká slova, tak tedy prakticky a dosažitelně. Chci, abychom naši přírodu a krajinu neplundrovali, ale zdravou ji předali našim dětem. Aby zákony platily pro všechny stejně a byly vymahatelné rychle a důsledně. Chci, aby členové parlamentu a vlády byli lidé mravní, čestní a poctiví, nikoli ziskuchtiví lháři. Chci, aby se naše země postavila čestně po bok partnerů EU a NATO. Je zázrak, že už tolik let nebyla válka a to je zásluhou těchto euroatlantických svazků. Zkrátka si přeji a pracuji proto, aby naše děti mohly žít svobodně v demokracii a v míru, aby sami převzali odpovědnost za své životy. Zní to banálně, ale je to to nejvíc,
co jim tu můžeme zanechat, a také vědomí, že oni to pak musí udělat stejně. Dobrý den, jmenuji se Miloš Vystrčil a Tereza Bernátková, to je ona, mě požádala, abych odpověděl na její dotaz, jak vidím budoucnost České republiky. Popravdě si myslím, že naše budoucnost se nebude příliš lišit od naší minulosti. Budeme se opět snažit dobře vycházet se silnějšími sousedy, ne vždy se nám to bude dařit. Budeme bojovat o svoji identitu, o svoji svébytnost a ne vždy se nám to bude dařit. Ale díky naší píli, díky našemu vzdělání i řemeslné zručnosti si myslím, že v průběhu času uspějeme. To znamená, naší budoucnost vidím pozitivně, věřím našim lidem a věřím tomu, že Česká republika ještě dlouho bude hrát v srdci Evropy významnou roli a bude v letčem s příkladem pro ostatní státy Evropy. To musím říct nějak vlastníma slovama, protože to... Ty už to točíš. Takže, jak vidím budoucnost České republiky, když se nad tím zamyslím, tak všechny filmy o budoucnosti... Znova? Jak vidím budoucnost České republiky? Vlastně všechny filmy o budoucnosti mají jedno společné. Nikdy se nevyplní a všechno bude jinak. Nicméně nezbývá mi, než doufat, věřit a počítat s tím, co se může stát. Proto věřím, že Česká republika bude technologickou velmocí se silnou občanskou společností, která si hned tak nenechá něco líbit. A to, že Česká republika bude suverénním státem, který pomůže budovat Evropskou unii a nenechá se ovlivňovat hrozbami zvenčí, včetně hoaxů, dezinformací, a k tomu bude potřeba, aby česká společnost byla co nejvíce vzdělaná. Jak vidím Českou republiku za 20 let? Jsem optimista. Kdybych nebyl optimista, těžko budu vychovávat 4 děti a budu je posílat do tohohle světa. A já myslím, že přes současné problémy a zaškobrtání z hlediska demokracie a šíře svobod bude za 20 let Česká republika v dobrých rukou. Z chyb, které se staly a stanou, tak se dokáže poučit. Věřím tomu, že to bude národ vzdělaných lidí, kteří dokážou rozlišit, co je pro jejich budoucnost dobré, co špatné, kdo s nimi manipuluje, kdo je informuje. Budou to lidé, kteří si projdou kvalitním vzděláním nejen v České republice, ale poznají i kus světa k tomu, aby se toho světa už do budoucna tolik nebáli, protože to propojení světa, doufám, bude čím dál větší a budou se samozřejmě přesouvat myšlenky a všechno, co s tím je spojené, a budou se navzájem docházet obohacení. Jsem v tom optimista, že si zároveň lidé uvědomí, jak krásné zemi žijí, jak ta země je hodnotná, jak je to země, která dokáže po staletí živit své obyvatele a že je bude živit i nadále. Že zastaví to, co dneska a v téhle době je akutní, a to je likvidace podzemních vod, toho největšího bohatství, které český stát naše území má. Že také bude dobře se starat o krajinu, o půdu, která jí dává potraviny. V tomhle jsem přesvědčený, že se určitě situace zlepší, že budeme národem v centru Evropy, který bude součástí Evropy, jak hodnotově, tak politicky. Národem, který bude vzdělaný a bude žít v krásné zemi. Co si asi mysleli o své budoucnosti lidé třeba v roce 1937? Nebo 1947? A co pro ně udělali? Zamysleme se nad tím. Mluvit v této chvíli o budoucnosti České republiky je velmi složité. Tak jako mnohokrát v minulosti, totiž opět stojíme na jakési pomyslné křižovatce mezi Západem a Východem. Já ale pevně věřím,
že pokud Česká republika zůstane součástí Evropské unie, součástí integrované Evropy, pokud udržíme vysokou míru demokracie, právní stát, sociálně soudržnou společnost, evropský sociální model, pak budoucnost České republiky bude ta nejlepší. Přátelé, svět a společnost se mění rychlostí, které se politický život přizpůsobuje jen velmi neobratně. A to je jedním ze zdrojů výzev, kterým aktuálně čelíme. Není jich málo. Řada demokratických států koketuje s přerodem v nesvobodné, autoritářské režimy a vrací se ozvěny starého tmářství. Vlády sledují své občany a místo toho, aby si uměli poradit s touto globální změnou, soutěží, kdo urve větší kus našeho společného dědictví. Objevily se nové nástroje a nové technologie, které velmi freneticky mění podobu nejen české, ale i západní společnosti. Je na nás, jak tyto nástroje budeme využívat. Budoucnost totiž není napsaná a záleží na činech každého z nás. Jednou z možných budoucností je vzestup autoritářských a oligarchických režimů, kde z občanství zbývá spíše název, kde jsou obyvatelé kontrolováni, hodnoceni a rozdělováni. A další možnou budoucností je ale demokratická, informovaná a digitálně propojená společnost, kde má každý právo volby a každý má právo získávat informace a na jejich základě se kvalifikovaně rozhodovat o tom, jak naloží se svým životem. Takovou svobodnou budoucnost si přejí Piráti a takovou si přeju i já. O takovou budoucnost společně usilujeme. Také již přichází naplno éra robotizace a automatizace, která, pokud ji správně uchopíme a využijeme ve prospěch společnosti, může značně ulehčit lidem od starostí i dávno překonaných druhů práce. Nové nástroje a technologie by měly lidem poskytnout více volného času, který mohou věnovat svému rozvoji, poznávání světa, vzdělávání, ale samozřejmě i péči o své blízké a rodiny. I o takovou budoucnost Piráty usilujeme. Digitální technologie také představují nesmírně mocný nástroj, který může lidem stejně tak významně posloužit, ale také být proti ním zneužit. Použijeme digitální nástroje k tomu, abychom měli transparentní a přehledné zákony a celý systém. Nezneužívejme technologie proti občanům, ale dejme jim do ruky nástroj, jak se mohou sami snadno informovat o práci politiků. Jsme v tom všichni spolu. Jsme to jediné, co máme. Pirátská republika. Dobrý den, mé jméno je Radek Rozvoral a byl jsem osloven studentkou 4. ročníku FAMU Terezou Bernátkovou, abych se jako poslanec Poslanecké sněmovny Parlamentu České republiky, zvoleného za hnutí SPD, vyjádřil k její anketě na téma Jak vidím budoucnost České republiky. Rád této žádosti vyhovuji a souhlasím s jejím názorem, který považuje téma budoucnosti v současné době za klíčové. Budoucnost České republiky je zcela v rukou všech jejich občanů, a to nejlépe prostřednictvím přímé demokracie na základě rozhodování občanů v referendech. Pouze občané mají jako jediní právo o směřování naší krásné země rozhodovat, a to pouze na základě svobodných voleb. Nikdo jiný to právo nemá a musíme udělat maximum pro to, aby to tak navždy zůstalo. V současné době se totiž neomarxisté z Bruselu snaží o nastolení evropského superstátu, a to všemi možnými regulacemi, nařízeními a přerozdělováním, čemuž se musíme bránit. Nejvíce je to zřejmé a patrné na imigrační krizi, za kterou nese přímou odpovědnost německá kancléřka Angela Merkelová společně s celým vedením Evropské unie. Je žádoucí, aby Česká republika zůstala suverénním, demokratickým a bezpečným státem, který budou ostatní země plně respektovat. Tuto roli již úspěšně plnila pod názvem Československo za vlády prezidenta Tomáše Garrigua Masaryka, jenž by nikdy nedopustil, aby naše země suverenitu ztratila. Blíží se sté výročí vzniku republiky, jejíž budoucnost je v našich rukou. Ať žije svoboda, ať žije přímá demokracie, ať žije vlastenectví. Tak jak si představuju naši budoucnost?
Já bych si moc přála, aby Česká republika byla zemí bezpečnou a ekonomicky silnou. Proto si moc přeju, aby jsme i do budoucna byli pevnou součástí Evropské unie a Severoatlantické aliance. Moc si přeju, aby jsme byli zemí, kde se budou rodit děti. Takže je potřeba, abychom podporovali rodiny, aby měli děti, protože bez toho není naše budoucnost. Moc si přeju, aby jsme měli dobré životní prostředí, aby jsme měli dostatek vody. A musíme proto všechno udělat, protože to je náš velký závazek i k budoucím generacím. Moc si přeju, aby tady byly kvalitní veřejné služby, aby tady bylo dobré školství, zdravotnictví, doprava. A na tom, jak to bude opravdu vypadat, na to musíme všichni spolupracovat a na každém z nás záleží, jak naše budoucnost dopadne. V anketě, jak vidíme budoucnost České republiky, rád bych viděl budoucnost České republiky v dobrém světle a pozitivně. Mám však velké obavy z toho, co se děje na politické scéně a nemůžu věřit ani tomu, že téměř po 30 letech se k moci vrací komunisté, byť s podporou menšinové vlády ANO a ČSSD. A kladu si tak otázku, kam kráčí Česko, na kterou si zatím neumím odpovědět. Jak si představuji budoucnost České republiky? Tak já si představuji všechno růžově. Já vždycky všechno vidím optimisticky. Otázka je, jak se všechno vyvine. Rozhodujícím faktorem bude to, zda dlouho vydrží vláda pana Andreje Babiše. To vláda, jak vidíme, která vlastně ještě ani nezačala pracovat a už tam proběhly 3 personální změny. Máme místo, které ministra, které není obsazeno, to je ministr zahraničí věcí, tam to dubluje pan Hamáček, který je tam vlastně za sociální demokracii. Ta vláda v podstatě podle mě nemá budoucnost, protože je založena na naprosto nesourodé skupině voličů. ANO má voliče pravicové, komunisti jsou vyloženě levicoví, sociální demokracie by měla být středolevicová. Já tady nevidím vůbec nějaký průnik těch jednotlivých hodnot starých, klasických, historických a proto si myslím, že ta vláda nemá žádnou budoucnost. A tím zase, když nebude mít ta vláda budoucnost a padne, tak máme šanci nějakou udělat vládu novou. To znamená, že ten pravicový blok by se měl snažit i nějakým způsobem spoutat pana Okamuru a nějakým způsobem ho přemluvit, aby šel s nima do koalice, protože pak by měli asi, já nevím, tam vychází kolem 113 hlasů, které už by mohly založit nějakou jistou vládu. A jak si myslím, jak sledujeme vývoj pana Okamury, tak já si myslím, že když by dostal možnost vládnout, tak nejenom bude pravicovější než celá ODS. Což by samozřejmě pomohlo stabilitě, protože dostat Andreje Babiše od těch ministerstev, které by mohly zajistit jakousi bezstarostnost, nebo lépe řečeno spíš beztrestnost, protože ten člověk je trestně stíhaný, což je pro mě naprosto morálně nepřijatelné. A protože je trestně stíhaný, tak se bude snažit nějakým způsobem ovlivňovat jednotlivá ministerstva, která mají na starosti tady vlastně jednotlivá trestní stíhání, nebo lépe řečeno to jeho odsouzení. Vidím budoucnost naší republiky jako poněkud nejistou. Zdá se taky včerejším hlasování v parlamentě a vyslovením důvěry panu Babišovi, který bude vládnout pomocí komunistům, což je absurdní vláda, neboť je to vláda bezohledného velkokapitalisty s podporou komunistů. To nikde v Evropě jinak možné není. Tak vidím z těchto důvodů tu budoucnost naší nejasnou. Jestli se ještě jsme schopni pochlapit a navázat na demokratické tradice Tomáše Garrigua Masaryka a Václava Havla, nebo pozvolna, ale stále rychleji budeme sklouzávat
do trendů, které jsme viděli v postsovětských republikách, těch různých stran na Bělorusko a tak dále. Toť otázka. Přílišná netečnost českého národa na jedné straně. Byly sice demonstrace, ale vzhledem velikosti problému příliš slabé. A pouze pouhé honbě za materiálními statky, tak tu budoucnost opravdu vidím bídně. Nejbliž, jak Tomáš Garrigue Masaryk správně říká, že státy vznikají a odcházejí na principy, na které byly postaveny. Všechny zásady, na níž byla republika Československá, ale tak Česká republika Václava Havla postavená, jsme opustili. Tudíž vidím naši budoucnost dosti ponurou. Tak já už jsem rodič a každý se dívá na budoucnost především očima svých dětí, nebo co by si pro své děti přál. Já bych si přál, aby žili ve svobodě. Aby ta kvalita svobody byla stejná nebo ještě větší, než jsem já třeba zažil jako puberták v 90. letech, kdy jsme začali cestovat, jeli jsme stopem na Gibraltar a užívali jsme si prostě té atmosféry. Věděli jsme, že je to něco výjimečného. Nechci, aby se v budoucnosti České republiky ta svoboda ztratila, abychom byli státem silného vůdce, který prostě bude říkat, jak to má být. Chci, aby se rozhodovalo co nejblíže lidem, aby tady byla spousta aktivních lidí a cestou k tomu. Podle mého názoru je vzdělání, protože pokud tady budou mladí vzdělaní lidé, tak nebudeme žádnou montovnou, budeme ambiciozním státem se skvělou geografickou polohou, budeme prostě státem, který bude v Evropě něco znamenat. Já nevím, jestli taková budoucnost České republiky bude, ale já si ji takovou přeji a budu se snažit ne pro sebe, ale pro svoje děti, pro to udělat maximum. Byl jsem dotázán, jak vidím budoucnost naší České republiky.